Ahoj všichni, já vás zdravím u dnešního videa. Vítejte u naprosto zbrusu nové série, respektive téma už znáte, téma je spící obr, to je věc, kterou znáte dlouhodobě, už jsme hráli několikrát, ale tentokrát ho nebudeme hrát ani ve FIFA, ani v EAFC, a už vůbec ne v EAFC 25, což vy, co mě sledujete, moc dobře víte, že považuji za absolutně nejhorší fotbalový výtvor EA Sport za poslední dvě dekády. Je to opravdu naprostá tragédie, nehraju to, nebaví mě to. Je to prostě všechno špatně za mě, opravdu naprostý odpad, ale naštěstí existuje něco a to jsme my fanoušci. Fanoušci, kteří dokázali vytvořit takovou hru, která za mě není nejlepším fotbalovým simulátorem v současnosti. Je to hra postavená na základech Pro Evolution Soccer 2021 a je to, přátelé, Football Life 25. Je to Smoke Patch, který za mě naprosto fenomenální. Já už jsem si ho měl možnost trošičku oskoušet. A dneska se společně podíváme na naši první kariéru tady z té hry a bude to kariéra spící obr, kde budeme, přátelé, hrát za Borussii Dortmund. Vytvořil jsem tady opět takový drobný příběh. Je to příběh, kdy do Borussii Dortmund přichází nový manažer, který už jednou měl velice blízko k tomu, aby Borussii Dortmund trénoval. A je to, přátelé, Jose Mourinho. Než se do toho videa vrhneme, tak samozřejmě budu moc rád, pokud dáte like. Pokud dáte odběr mému kanálu, pokud to neděláte, děkuju za překročení hranice 5000 odběratelů, jsem to moc rád. Samozřejmě sledujte kariéru za Chrudim v EAFC je a moje kariéra majitel je stále to nejpopulárnější, takže kdo ji neznáte a přicházíte třeba pouze skrz toto video, tak se podívejte, určitě to stojí. A samozřejmě budu moc rád, pokud mě podpoříte i finančně, a to samozřejmě formou permanentek, což je i benefit pro vás, když se stáváte členem mého kanálu a máte z toho i různé benefity, které z toho plynou. Jako vždy moc děkuju všem členům, kterým už je prakticky 90, strašně moc děkuju všem, kteří jsou v VIP loži a ve Skyboxu tykon jmenovitě. Přátelé, děkuji za vaši podporu a teď se pojďme podívat na úvod a pojďme odstartovat celou tady tu, za mě, doufám, skvělou kariéru. Je to tak, tedy Jose Mourinho novým trenérem Borussia Dortmund a nyní je potřeba, aby si společně se sportovním ředitelem nastavili cíle pro letošní sezónu. Takže, jaký je názor sportovního ředitele, jaký je názor Jose Mourinha? Přece jenom Dortmundu se tolik nedaří. Není to úplně skvělá sezóna pro ní v reálu zatím. How about we aim to win the league? Sportovní ředitel si myslí, že bychom měli vyhrát ligu. Já bych byl opatrný, je to spící obr, takže by jsem byl trošku střídnější v těch cílech. Buď to tady je teda, že můžeme skončit v horní polovině tabulky, anebo že bychom měli cílit na to, abychom to dotáhli do Ligy mistrů. První sezóna. Já jsem PSK nehrál roky a vím, že jsem se vždycky trošku pral s tím přestupovým systémem, s těma financema. Ale pojďme být trošku odvážní, pojďme zkusit... Pojďme zkusit dát to do Champions League. Přece vítězství v lize je trošku moc ambiciozní vzhledem tomu, jaké formě hraje Leverkusen, vzhledem tomu, jak je na tom Bayern. Ano, Jose říká, že to není nejambicioznější, ale věří, že bychom to mohli zvládnout. Co vy na to? Je to správný cíl? Sportovní ředitel nakonec souhlasí s tím, že teda nějaký takový steady plan by měl být tak akorát. Ostatní trenéři si myslí, že to není tak ambiciozní, ale podporují naše rozhodnutí.
respektive Joseho rozhodnutí. No a Jose Mourinho tak přichází na první tiskovou konferenci jakožto nový trenér Borussie Dortmund. Moc to všichni víme, jak nešťastný byl ve svém působiště Fenerbahce a jak blízko byl podpisu právě Borussie Dortmund v minulosti. Gratulujeme. Blablabla. Je jmenování do Borussie Dortmund takovým korunovačním momentem, nebo prostě nejlepším momentem jeho kariéry. Je to fresh start, je to nejlepší moment mého fotbalového života a je to jeden z highlight, je to highlight. Já bych dal, že to je fresh start po tom, jak Mourinho teď jeho cesta jako postupovala. Je velmi vděčný tady tu příležitost. OK. Je k tomu velmi skromný. Stydí se říct, že to je něco jako crowning moment. Prostě je to jeden z jeho největších okamžiků. Jaký fotbalový styl si toto sezónu hrál? Všichni moc dobře víme, že Mourinho fotbalový styl je značně defenzivní. Takže tady chci vidět jako sportsman-like football show a I want to see the boys play hard. Myslím si, že asi play hard je asi to, co by Jose reálně jako očekával od svého týmu. To znamená vysoká intenzita hry, kde do toho dají srdce i duši, přesně jako Jose. Technika, kontaktní sport. Je to válka, není tady pro místo pro hráče, ty na to prostě nejsou připraveni. Takže tohle byla první tisková konference Jose Mourinho jako trenéra Borussia Dortmund. Tak, tady ten speech byl tak jako trošku procházkou, kdy společně se mnou budete procházet. Ten football like 25. PS21 je skvělá, fantastická hra, kterou jsem hrál dost dlouhých let, takže se máte pojďme vrhnout. Já tady musím hnout s kamerou, já mi něco ukázal. Posunul jsem se nahoru, protože vpravo tohle vidíte, kolik mám Borussia Dortmund aktuální followerů na sociálních sítích asi, je tam 1,5 milionu followerů. Uvidíme, jestli se to během našeho působení nějakým způsobem zvedne. No a teď už se pojďme podívat na to, jak vypadá vůbec celé menu a jak to vůbec celé tady ve fotbale, fotbal C5 vypadá. Takže vidíme nějaké highlighty, nějaké titulky, vidíte tady Jose, pak tady vidíme, že teda Jose byl jmenován jako manažer, taky tady jeho první konference, v dole vidíme seznam nadcházejících zápasů, takže nás čekají hnedka první zápasy v lize. Potom pohár s Magdeburgem. Máme tady nějaké novinky, máme tady team management, game plan, který mi byl vždycky takovej zvláštní. Moc jsem tady nikdy dřív nenastavoval taktiky. Hrajeme tady rozdělení 4-1-3-2, s tím jsem asi relativně v pohodě. Jinak se týče hráčů, není to zase taková hitparáda. Budu se na to muset podívat a rozhodně budeme muset někoho přivést. Zatím teda budeme hrát úplně basic, jenom na overall a i úplně basic taktiku. To až se s tím trošku víc seznámím, tak budu moct nastavovat i nějaké hráčské nastavení. Když kapitán je asi jasnej. Pak je to nějaký support setting. To všechno postupně, nebo případně pokud vy s tím máte už nějakou zkušenost, budu dát, pokud mi napíšete do komentářů, řekněte mi k tomu, co by se měl třeba i nastavit. Pak je tady nějaké vyjednávání s vlastními hráči, s hráči z jiných týmů, scouting, nějaké pokročilé vyhledávání, hráči, které si zalistujeme a potom je tady Mládežnická akademie. Jak vypadá Mládežnická akademie ve fotbale 25? Máme tady docela zajímavý hráče. Tady teda vidím jejich hodnotu, vidím pozici, národnost, nějaký playing style, overall, dost podrobný hodnocení. To je super. A nějakou jejich osobnost a i progres, to se mně velmi líbí. Že naším nejlepším hráčem v akademii. Máme 32 hráčů v akademii, kámo. I tady, vidím tady 66. Winra s hodnotou 2,3 milionu. To je pěkný. Pak tady vidím 66. Teixeiru, 2,5 milionu a McDowalla, 2,3 milionu.
Rusa 2,5 milionů. I tady Mogrič vypadá zajímavě, ale hodnota jenom 500 tisíc, tak asi nebude mít moc velký potenciál růstu. Jakože tady Harrington má 69, jeho hodnota je 6 milionů euro. Zatímco náš transfer budget je 4. My máme 4 miliony transfer budget? A za to jako koupíme koho? Počkej, ty to vidím, transfer budget 4 miliony. Tady tam můžeme vyjednávat s vlastními hráči, asi o nějaký, no jak máme někoho koupit za 4 milionama, ty vole. Teď ty hráči stojí 20, 30 milionů. OK. Tak, monitorování, nemáme žádný vyjednávání aktuálně. Scouting. Máme tady jednoho skauta. Který teda má buď to povolený nebo zakázaný scouting. Pokud má povolený, tak tady vybíráme dokonce, koho chceme hledat. Může to být ale jedno, koho. Potom teda kde, to může být taky jedno. Věci, na které se máme soustředit, overall, nebo co se stále vyvíjí, utility players na skills, anebo nic, a budget consider, ignore. Že má brát v potaz budget, anebo ho ignorovat. Kámo, to je super. Takže dáme teda, že pozice je relativně jedno. Area asi klidně, jako zatím můžeme scoutovat třeba v Německu. Nebo Evropa, dáme Evropa. Nevím, co si nás tady potom utility players. A dejme třeba style developing a consider budget. A další scout je disable. Aha, my je máme, jenom jsou disable. Tak ty scoutuj. Třeba Afriku. Taky style developing a consider budget. OK, a třetí scout. Zase style developing. Když já tady dám utility players, mě zajímá, co to je. A jeden scoutuje Evropu, druhý Afriku, tak třetí bude scoutovat Jižní Ameriku. Vyzkoušíme, musíme to vyzkoušet, jiná cesta asi jako neexistuje reálně. Pojď tam je teda nějaké větší filtry, takže si můžeme dát hledat třeba, nevím, plásnu Harry Kane. Nejde mi to Harryho Kanea v Bayernu Mnichov. Jeho overall je 88. Vidíme tady jeho podrobné statistiky, ale nevidíme tady teda asi jako jeho hodnotu. Vidím, že trošku klesl s tím hodnocením. Teď se to se mi líbí. Use as comparison. To mi třeba ve FIFA strašně chybí, že můžu si tady dát třeba Harryho Kanea a pak dalšího fotbalistu a dát si ho do srovnání. A vidím tady jejich srovnání jednak u jedný a nemusím furt přepínat jako debil. To je super. Pak tady máme ještě teda, že můžeme mít jeden rok hostování, 6 měsíců hostování, můžeme si ho přidat. Team role effect. Dostali bychom fan favorite bonu. Zlepšil by se týmový duch. Ještě víc by byl kapitán. A kdybychom simulovali zápasy, on byl kapitán, tak se zvýší pravděpodobnost vítězství v simulovaných zápasech. OK. Tak to je jako brutální. Takže to je super věc. A pak tady jsou teda hráči, který máme zalistovaný. Team managementu máme potom ještě trénink. OK. S tím, že můžeme každému hráči nastavit individuálně, takže to je něco jako rozvoj ve FIFA. Tady už je něco jako nastavený basic, což je super, že tam není prostě, FIFA vám totiž všude dá prostě vyvážený plán. Tady už máme nastavený nějakým způsobem nějaký plány, tím si asi budeme hrát do budoucna. Máme tady trénink i mládežníků, úplně to identický. No to je super. Můžeme tady potom mít ještě čísla dresů. A tady máme informace o týmu. Je tady náš program nějakým způsobem, tady teda vidíme, že jsou momentálně dny vyjednávání. Tady bude den
oznamování národních soupisek, pak máme hnedka premiéru s Hoffenheimem, potom tady máme vyhlášení nejlepšího hráče Evropy a jedeme dál, tady skončí transfery. Ve Spícím obrovi, a budeme hrát Evropskou ligu. Ve Spícím obrovi, nejsem jsem zmiňoval, je důležitá věc, první přestupový období je vždycky vyplý. Neděláme přestupy v prvním přestupáku, abychom hráli s tím týmem tak, jak je. Pak je tady squad list, to znamená centrum týmu, takový trošku jednodušší. Zase můžeme si tady dát comparison, máme tady teda Lyla Kane zrovna, přidanýho do comparison, ale můžeme ho dát pryč. S tím, že můžu si třeba vzít jednoho brankaře, dát ho do porovnávání, najednu si na druhého brankaře a porovnám si jednotlivý atributy obou golmanů. Fantazie. Tak pak tady je team role list. As the name suggests, a team role is the role a player has within the team. A player with a team role can positively impact the team and his teammates, as well as his own play in various ways. A player team role will determine their personality and their impact on the team. Building your team around players who have a team role can lead to stronger team development. To znamená, každý hráč má... Tady vidíte sami, že nějaký počet hvězd za nějakou úroveň, na které je. Může být tady úplný youth prospect, protože leader star player, což vidíte, jaký hráči máme na jaký úrovni. A podle těch atributů, když kolem nějakého hráče postavíme ten tým, tak by ten tým měl být větší šanci na úspěch. My teda z těch nejlepších tady nemáme, koukám vůbec nikoho, že je můžeme jmenovat. Nevím. Ad fan favorite bonus, nemáme tady. Nejlepší, co je, tak je smart player. To je Julian Brandt se 3 hvězdami. Players in line for the role. A i maestro, playmaker ještě Emre Can a taky Brandt. Emre Can ještě fighter, workhorse, general. Jsou asi že jako v line a já je pak asi musím nějak jmenovat. Musíme se na to postupně podívat. A pak je tady ještě klub performance. Tady je nějaký info v soutěži, ve který hrajeme a výsledky hráčů. Takže tady budou pak jednotlivé statistiky hráčů v jednotlivých soutěžích a pak naše výsledky v jednotlivých soutěžích. Vidíte sami, že teda letos nás čeká Bundesliga, čeká nás samozřejmě německý pohár a čeká nás Evropská liga, kde budeme chtít určitě nějakým způsobem uspět. Potom je tady Manager's Office, máme tady nějaké zprávy. Zprávy teda o tom, že cílem nevím, we've taken a look at the season objective you, your staff and the sports director have set. Jo, takže vedení klubu nemá žádný problém s tím, jaké cíle jsme nastavili. Tady máme teda nějaký plán na srpen, co nás čeká. Pak tady nějaké info o naší kariéře. Jasně, to, že můžeme někam přestupovat, to my dělat nebudeme. Managing the budget. Here's a breakdown of your budget which you're in charge of managing. Transfer fees come out of the transfer budget and similarly salaries come out of salary budget. Okay, a portion of the club's income such as competition prize money can be distributed to these budgets as you see fit. The budget setting. Takže tam se potom podíváme. Tady jsou potom scouti. Training. Okay. Takže management career. Tady je rovnou teda nějaká naše minulost, tady teda má Žuze nic. Pak tady máme nějaké oblíbené hráče, můžeme si vybrat nějaké oblíbené hráče. Výsledky, které s týmem měl. Topka a potom nějaké nabídky, to my tady budeme ignorovat relativně asi. Tak, pak je tady klub Account Balance. Tady vidíme naše příjmy. This is your income from television broadcasting rights, it will very depending on the team results and their final position. Tady máme peníze, které nám přichází z televizních práv, což teda bude mít vliv, nebo naše mají vliv na naše výsledky. Pak tady jsou sponzoři, ty teda závisí nad popularitě jednotlivých hráčů, fanklub popularity jednotlivých hráčů, merchandise. Tady taky vidíme, který hráči nám vydělávají nejvíc na merchandise. Kamo! Potom gate receipt, to bude asi stupenky. Potom peníze ze soutěží na transferech a potom kolik se nám odečítá za týdenní plat. Očekávám teda, že to je týdenní přísun peněz, což je asi blbost, ne? Že výkly, proč tady výkly salary a tady je to je celý rok?
nevím, uvidíme, jak se nám to bude vyvíjet. Tohle to si musíme prostě všechno načekat. Pak je tady nastavení budgetu. Takže, set which budget you want to receive or pay out your fee. Transfer budget or salary budget. Receive a salary budget. To znamená, peníze ze vstupenek chci dávat na platy nebo na transfery. Takže já si tady dávám, co chci na platy, co chci na transfery a pak si tady ještě dávám contract option payment, že to mám platit ze salary. OK, zatím to necháme v basicu, jak to je a případně to upravíme do budoucna. To zase musíme si, jak se to bude vyvíjet. A pak si teda můžeme teda stavit nějaké, jsme teda oblíbené. Můžete se přidat 11 oblíbených hráčů. Zatím si tam můžeme dát Koubla třeba, asi je dobrá v základu. Brand bude určitě v základu. Dotterback, Niklas Zíle bude určitě v základu. Zbytek já si můžeme nechat otevřený. Takže máme nějaký favorite player z teda teďkon. Tak pak je tady databáze, máme tady teda soutěže, máme tady teda všechny možné soutěže. Je tady, přátelé, něco, po čem volám už roky ve FIFA nebo v EAčku. Mistrovství světa klubu. Tady to prostě je. Liga mistrů, Evropská liga, Evropský superpohár, Copa Libertadores, AFC Liga mistrů, přátelák, ale nevím, jestli tady je konferenční liga. Nevypadá to. To by bylo docela blbý. Pak tady jsou soutěže v Belgii. Prostě jednotlivý soutěže, které se prostě hrajou. V jednotlivých ligách. V Německu samozřejmě podstatní tady i Bundesliga, i druhá Bundesliga, že tady budou sestupy i progresy. Uvidíme, ale konferenční liga tady asi není, jak tady na to koukám. No a pak tady je jedna věc, která je taky zásadní, která má dávno v EAčku být, a to je klub ranking. Máte tady, jak je váš klub na tom v poměru s celým světem. Vidíte sami, že teda Borussia Dortmund je aktuálně 22. To je věc, která je skvělá pro síle. Posouvejte se rankingem týmu. A pak tady ještě national team ranking. To znamená, že podle těch rankingů se vám i určují pozice postupů do evropských pohárů. A reálně tady funguje. To znamená, když bychom hráli přesně majitele v zachrudím, jako hrajeme, tak bychom mohli zlepšovat celý národní ranking prostě. A posouvat tak víc týmů evropských pohárů. No a pak už tady jenom nějaký nastavení systému. Proč to umí PSK a fanouškovská base a proč to umí EA Sports? Nevím. Takže jo, jdeme se teda posunout někam dál. Teď nám tady blekou upozorní teda, že máme nějaké oblíbené hráče. Tady teď vidíme teda našeho golmana Koubla, vidíme tady Niko Schlotterbecka. Je tady Niklas Zíle. A je tady Julian Brandt. Tohle to se nám bude časem určitě měnit. Ale je to fajn, uvidíme, jaký to bude mít vůbec vliv na všechno. Je taky článek, že Gregor Koubl promluvil o jeho vztahu s manažerem Josem Mourinhem, teď mi to zmizlo. Tady další článek, we are focused on our aims. Všichni v klubu jsou zaměření na stejný cíl. A tady je teda, že ještě že Koubl má masivní respekt pro Mourinha. Zase mi to zmizlo do prčit. Nejde to asi nějak přepínat, nejde mi to. Messages? Ne, to jsou zprávy jako takový. OK. Že jeho mastermind je za výbornou značkou vítězního fotbalu a to je to, proč se zlepšujeme každý týden. OK. Jinak tady zajímavá věc, která nám tady přišla, je den mezinárodních nabídek, nebo vůbec. Vidíte sami, že na začátku sezóny může manažer dostat nabídky od klubu anebo od národních týmů. Tady jak vidno, tak Jose Mourinho dostal nabídky od Portugalska, to dává smysl, že to Portugalec, potom od Keni, Libanonu, Kuraka, Uruguaye a Ukrajiny. To je super, ne, že bychom ty nabídky přijímali ve spící obodovi, ale fajn, že to tady takhle hezky je udělaný. Tady je potom článek Leader Effect, Pascal Gross mluví o efektu Emre Chana, je vášnivý, je neuvěřitelné, nemožné tím nebýt jako efekt, nevím ty české slova, jak tam mám použít.
je tím ovlivněný. Moje výkony se díky Američanovi zlepšily. On je vlastně star player. Máme tady prvního nalezeného hráče scoutem. Našlo nám to brankaře a Arnauda Podarta, který hraje ve Standard League v Jupiter Pro League. Můžeme si ho hezky přidat do porovnání. Ne, teď jsem tam měl toho Koubla danýho vlastně schválně. A teď by bylo třeba fajn to změnit. Dobře, tak si tam teď Koubla nedám. Nicméně nám to teda naskotovalo prvního hráče, konkrétně teda brankaře. Náš budget je stále 4 miliony a je hodnota, nevidím tady hodnotu hráče, mě trošku mrzí, že tady ji nevidím, možná to jenom vidím špatně, pak tady se tam můžu pát na ten play role. Byl by tady nějaký boost, ale já bych potřeboval vědět, kolik stojí. Bylo by fajn, že tady teď přidat ten comparison, nevím, jestli to nějak jde, ale rád bych tam teď jakože přidal někoho na to porovnání. Tady vidím, weekly salary, market value, 2,8 milionů, už to tady vidím, super. A vidím tady jeho týdenní plat 23 tisíc a market value 2,8 milionů. Jo, tady to můžu přepínat, super. Takže toho bychom se mohli dovolit. Jasně. Ale brankaře nepotřebujeme reálně, ale super. Líbí se mi, že v momentě, kdy scout někoho najde, přijde mi prostě notifikace, že scout někoho našel. Scout Wolves má problém někoho najít. Nevím, ale v kterým scoutingu je Wolves? Kde je ten scouting? Teď se zase musím v tom zorientovat. Scouting. Nevím, který z nich je Wolves. To mi trošku... We are having trouble. Aha, tady mají oba, že mají having trouble. Dobře, tak to trošku změníme. Začneme teda postupně, dáme jednoho do Anglie, styl developing, a to jsou prostě malí talenti relativně. A druhýho teda pošleme, asi půjdeme teda postupně, tak počkej, dáme si teda Anglii a tady si dáme Francii. Tady jsem dal utility players, dobře, ať mi to, víte co, dáme si Anglii a dáme si utility players, ať mi to najde to a to, ať vím, jaký je v tom rozdíl. Nevím, co je to utility players. Přišlo mi oznámení, že byla oznámena soubecky národních týmů. Bylo to něco, co jsem chtěl ignorovat, ale říkám, počkej, přečtu si to. A je to opět něco, co má přímý vliv. Není to jenom to, že ty hráči prostě jdou na mezinárodní zápas, ale podívejte se sami. Je tady teda, že nějaký hráči byli povolání a je to pro hráče skvělá nebo velká podsta, ale posouvá to klub na druhou kolej. Díky dlouhému cestování a extra námaze se hráči vrátí v horší kondici, než odešli. V horším případě si můžu třeba přinést nějaké zranění. Prosím, dejte hráčům péči, kterou potřebujou. To znamená, že když ty hráči půjdou třeba na mezinárodní zápasy, tak by bylo fajn potom třeba je vůbec nepostavit nebo něco, dát jim odpočinek. Takže není to jen tak, že jsou povoláni, ale má to nějaký impact pro tebe jako pro manažera. Do prdele, to je dobrý. A teď nám se odstartuje, to je Bundesliga. League Opener, Chapter 1, Jose Mourinho je poskytnout rozhovor před prvním zápasem, Borussia Dortmund jakožto trenér. Naštěstí máme relativně dobrýho soupeře. A zápas je za rohem, jak se nyní cítíš, Jose? Strong start, silný start je klíčem k získání titulu. Necháme, uděláme fanoušky pyšnými a jsme na ně ready. Dáme, že we are ready for them. Chci prostě odejít ze zápasu jako vítěz. Vím, že máme prostě schopnost Hoffenheim porazit a jsme na to připraveni. Topka! Bundesliga začíná! Strašně se mi líbí znělka německý Bundesliga, jen tak by the way. A tady to je The Bundesliga Gets Underway. Bundesliga začíná, který tým to dosáhne k vítězství na konci dlouhé sezóny. Schlotterbeck se těší na zápas s Hoffenheimem. Trošku mě mzdí to překlikává samo, potřeba bych to nějaký já překlikávat, nevím jak. Pozor. Už jsem to na to přišel. Topka, A pak tady, pozor. A tady jsou ještě potom přepisy těch konverzací a těch rozhovorů. OK.
Takže já se také dostanu do tabulky. Oh yes, baby. Dostanu se do tabulky, dostanu se... To je všechno, tady ty první tři nahoře můžu ovládat. Topka, už na to přišel. Tak, a teď můžeme dát do dalšího zápasu, můžeme mít v coach modu, pak tady máme participate settings, is where you can decide who plays on what side when playing a match with multiple users. OK, jak to nepotřebujeme, a pak je tady skip. Coach mode určitě bude, ale my si chceme první zápas s Hoffenheimem zahrát, já si chci tu hru vyzkoušet i herně. Tady je rozhovor Joseho. Hoffenheim je těžký soupeř a není žádný důvod se jich bát. Fanoušci nám dneska hrají všechno, tak pojďme udělat to stejné. Yes, pojďme udělat to stejné, Jose! Máme! První zápas sezóny je určitě něco, co chcete, jak se chcete dobře ukázat. A pamatujte, nechte je hrát v našem tempu. Hlavou přepřed, hlavou. To nadržené, jak když jsem si, když jsem dostal jako malý první fifu, ty vole. Super. Tak, máme tady nastavení zápasu. Je tady stadion, kterým se hraje. Jestli se hraje v noci, v létě, jaká je délka trávy. Normal, short, random, long. Pitch condition, wet, random, dry, normal. Dáme asi všechno normal, hrajeme v noci, protože tam byl i noční čas nastavený, jsem koukal. Je léto, to je logický. Ale že to můžeme opravit, můžeme si upravit dresy samozřejmě. Máme tady tři varianty, první, druhý a třetí, takže topka. To se měl Hoffenheim první, druhý a třetí. Parádička, takže všechny tři sady. Můžeme si nastavit game plan. Kameru, to asi bude chtít. Stadium, offline mode, stadium. Live broadcast, dynamic, asi si dáme live broadcast, ať to máme. Dynamic wide, midrange, long, wide, side, blimp, pan view, vertical, to určitě neper. Dáme si live broadcast, offline co-op to nic, online mode, The Legend to nic. Asi může být takto. A system settings. Midscreen audio, game speed. OK. Graphic quality high. Jasně, že high. By tam jako nemělo být high. Game speed setting. Máme hru nastavenou na nulu. OK, tak uvidíme, jak to bude rychlý nebo ne. Audio match screen. To uvidíme, až jak nám to bude vadit nebo nebude. OK, takže dámy a pánové, jdeme do našeho prvního zápasu za Borussii Dortmund. O to dneska vypadá jako kadeřábek napravo. No a vítejte v Dortmundu. A komentář musíme vypnout. Borussia Dortmund, Hoffenheim, signál jdu na parku. Komentář vypneme. Is boisterous. It is a perfect ambiance for the central characters who are ready now to perform. No a tady v základní sestava. Tak jak jste už viděli, musíme se s tím seznámit, necháme ho tak, jak je a postupně to budeme upravovat. Samozřejmě musíme se odprosit od všeho, přátelé, od všeho, co známe z FIFA, potažmo z IFC, tady bude všechno jinak. Takže Robin Hranáš na stříhačce, David Hurásek na stříhačce, takže hraje akorát kadeřábek z České trojice. Musíme se od toho odprostit a jdeme si užít asi nejlepší fotbalový simulátor v současnosti. Grafika pěkná. Tak uvidíme, že co s tou kamerou a začínáme. Nastavení ovladače by se mělo mít podobný jako v FCčku, takže by to pro mě neměl být
vládáním problém. Ale tahle kamera mi absolutně nevyhovuje, to už vám řeknu teďkon. To možná tím, že to nezvyk. Centr do vápna. Hlavička! No docela solidní akce na začátek. Je to live broadcast kamera tato. To byl pěkný centr. Zkusím změnit kameru na to stadium, uvidíme, jestli to bude třeba trošku přivětivější. Protože o malinko jo. Vyšli, tam je rychlej náběh. To bude další centr do vápna, ale tohle. Smyslné Baumana, potom se ještě musíme pát na to nastavání těch různých taktik během zápasu. Američan udržel balón a tady už je Sabitzer. Sabitzer. Tale Sabitzer. Asi to vyzkouší sám. Jak jsem nevěděl, co mám dělat, je to horový kop. Já jsem přidá do vápna, ale vlastně Sabitzera nikdo neatakoval moc. Tak jsem prostě vystřelil dost špatně. Rohy, to bude pro mě taky velká neznámá. Fix fast return trajectory of the blockers set strategy. Strategy dash turn far post. Dáme 60 box. Pošleme center do 60 boxů. A tam bude Bauman. Dobře, to všechno si s tím bude muset pohrát zjistit. Ale Mourinho v Dortmundu stále na balonu. Opět Sabitzer v náběhu. Teď se ale poradí, lep válí tyčka! Tak tohle byla krásná akce! A Sabitzer napal pouze tyč! Obrovská šance! A opět v náběhu Marcel. Ale teď už tam je více mužů. Dobrý, skvělý balondová prarána! A Baumanův zákrok! To byla pěkná akce, se na sebe pyšnej! Je to takový pomalejší, ne tak ubíhaný jako FCčko, potažmo FIFA. To byl faul? To byl faul, aha, jo, pozor. Change FK setup. Nevím jak. OK. Jak můžu hrát s druhým hráčem? Nevím, tak to tam prostě pošleme a uvidíme. Paspa Gross. A Bauman musel zasahovat. To taky si s tím budu muset porát s těma standardkama. No, bylo to doprostřed. Ale aspoň jsem trefil bránu, což je pozitivní, takže bude další roh. Tak ho zahráme teď trošku dál, strategies. Tak dáme far post. Dáme tvrdou ránu na zadní tyč. Pod hlavičku dáme to zpátky, nepodaří se, OK. Nevadí. Ale výborně shotterback. Tady v náběhu Sabitzer, kdo jiný. Centr do vápna. Ou, podskočil jsem balón, nevím s kým. A Kadeřábek odkopává. Fuha, normálně pure joy zažívám. Já si užívám hraní. To se mi už dlouho nestalo. Pozitivně jsme stále na míči, stále tlačíme na Hoffenheim. Opět pěkná akce. Já bych se nebál dalšího centru, protože Sabitzer dává docela dobrý. Opis toho byl tak. Ale potřebujeme ten míč získat, aby to nebylo dobře. Tak nakonec Kadeřábek to udělal za nás a my míč opět získáváme. Neskutečně teď tlačíme na Hoffenheim poslední minuty. Spousta místa pro Resona, který spolupracuje s Sabitzerem. Zbíhá si, ano! Další centr do vápna! Propadlý balon opět, ten balon tam proskakuje, to je neuvěřitelné a všechno sbírá Kadeřábek vždycky. Teďko neodkopil, teď už viděl, že ten tlak už je enormní, ale tohle bychom mohli vykrýt, ano! Hoffenheim se opět osvobodil, au! Pouze na chvilinku, ale u všeho je Kadeřábek. Zatím nejviditelnější hráč Hoffenheimu. Ale tohle bude opět náš míč, ano, je to tak. Sabitzer
asi nejviděnější muž zápasu. Teď center přenáší na druhou stranu. A přichází pěkná kombinace, tady je Pascal Gross. Přihrávka, šance, gól! 1-0, nastavený čas, 49. minuta, OK, to by nás FIFA dohrát nenechala. A Jose Mourinho může tleskat, protože Dortmund dává gól do šaten, krásná akce. Skvěle trefené. Ale je pravda, že jsme opravdu Hoffenheim tlačili celý poločas. A první střelec naší kariéry. Maximilian Bayer. Konec poločasu. Borussia Dortmund vede nad Hoffenheimem pod Josem Mourinhem ve svém prvním zápase 1-0. Skvělá premiéra, skvělý začátek. Líbí se mi, že se můžu rovnou podívat na individuální výkony hráčů, vidím, kdo na tom byl, kdo se kde pohybuje, můžu s tím pracovat, vidím prostě, kam si nabíhá Ber, kam si nabíhá Melen. Vidím tady Hoffenheim, což jako je taky super, že vidím, kde kdo se hýbe, vidíte, jaký prostor pokrývá Kadeřábek, jednoznačně nejvíc ze všech hráčů. A s tím můžu pracovat, vidím, kdo to kolik nabíhá, vidím, že Melen nabíhal 13 km v hodině jeho rychlost, průměr, Bayer 12, třeba Sabitzer 15, ten furt sprintuje dopředu. To taky z balonem, vidím, kdo prostě aktivní, kdo je zapojený ve hře, do ve hře není. A podle toho se můžu rozhodnout, vidím, že třeba Emre Can má 4 dotyky s balonem, ale vidím taky, že třeba Gross jenom 5, Brand 7. Vstoupujeme do druhé půle, do které vstoupilo Hoffenheim střídání, vzhledy šel Kramaric, ale byl opět aktivní. Teď jsem ten balon nějak odkopil, což jsem nevěděl, proč se mi stalo. Pojďme pokračovat v tom berovém fotbalu, pojďme pokračovat v tom tlaku, který jsme nastavili v prvním poločase. Oh, to byl faul. Jednoznačně, pojďme to asi rozhrát klidně rychle, to nejde, aha, je záběr. Můžeme střídat šérem. Šér je tady. Trajektorie můžu opravovat ještě. Strategie. Můžu opravovat trajektorii. Tak asi takhle, ne? Dobře, tak teď rozhrajeme na krátko jenom, to je jasný. Nebyl důvod cokoliv vymýšlet. No a můžeme se opět vrhnout na náš oblíbený centr do vápna. Teď to ale nevyšlo, ale ještě je Brandt u balonu. Který byl málo zapojovaný v tom prvním poločase, jak jsme spolu sledovali. Ale je pravda, že my zatím hrajeme hodně po těch stranách. Ne! Prigot, chyba v ovládání, špatně jsem pana namířil. Oh, pozor na to! Naštěstí offside. Aha, tady můžu střídat. OK, Bayer už je fakt unavený. Tak pošleme do hry Girasiho. Vyzkoušíme si ho. Jediný střelec gólu, standing ovation. Maximilian Bayer zatím dává rozdílový gól ze zápasu. Do hry jde Girasi. Fanoušci tleskají ve stoje, protože opravdu zatím rozdílový gól. Dobrá premiéra pod Mourinhem. Vzdálenost k brance 91 metrů. Fix pass trajectory of the ball. Nevím. Může být. Tak jedem. Hoffenheim už začíná být trošku aktivnější v napadání, ale úplně na pohodičku teď jsme si s ním poradili, tady s někým, kdo nás tam napadá, Tabakovič. No ale Hoffenheim je aktivnější a fauluje. Nakonec podle rozhodčího ne. Ten tam teďkom proběh. Trošku jiný způsob brání než ve FIFA. A to si musím taky zvyknout. Propadlý balón a je to 1-1! Hoffenheim, Kramaric. Tak šel do zápasu Kramaric. Z jediné první šance Hoffenheimu dává gól. Trošku jsem se zablokoval v tom bránění. A Hoffenheim toho využil. Ajajaj.
tomu říkám z ničeho vytěžit fakt jako maximum, no. Tady jsem proběh, tady jsem nevěděl, jak ho mám zastavit. Klasika brání s FCčkami nefungovala, centr do vápna. Špatně pokrytý Kramaric naší obranou a je srovnáno. Krásný přízemní centr. Bobna to neviděl a pak už nestalo zareagovat. Tatám je naše aktivní hra z prvního poločasu, i když teďkon tady rozvíjíme, nerozvíjíme nic. Dobré zdvojení. Bude z toho zisk? Nebude. Střídání vzory jde Adam Hložek. Další český fotbalista, který byl na střídačce. Ve vápně tři hráči. Přichází centr, ale je zase moc dlouhý. Nevadí. Musíme si vytvořit tlak. Hoffenheim, ano! No! Zblokovaná rána. A kadeřábek. Naštěstí pouze na naše kopačky a my pokračujeme v tlaku. Kdyby to mělo pomalinku začít gradovat. Dobrý náběh. Ne, to je špatně. Ale opravdu Hoffenheim pouze odkopává balony. Hraje totální defenzívu. Ale v druhém poločase mu to zatím funguje, to co hraje. Támhle ty konsabice na pravé straně je volnější. Juke s Malenem. Sabitzer tyko nemá moc komu. Jo, není kudy, tam strašně málo nabídky. Čas kvapí, 84. minuta. A nemám komu. Teď se trošku rozpojbalo naši hráči. Teď se to trošku rozjíbalo. To je dobrá přidávka. Švele, špatné zpracování. Opět dlouhý nákop, tam musí být Zíle a je tam, Houbel. No a už musíme zase kupředu. Ou, tohle bylo taky hodně zvláštní zpracování. Dobrý balon, pojď, Sabitzer. Stihne to, ano! Na stavném čase Sabitzer už pádí do vápna! Sabitzer sám pálí! Tohle bude roh, roh 92. minutě. Roh je zatím nic moc. Tady to těsi Sabitzer stihl a pádil přímo na branku. Tady se mohl nahrát, ale pak už to bylo vykryté. Tak aspoň to, že získáme roh, mě tak jako nalákalo. Tak možná short corner. Nevím. Prostě tam pošleme trošku střednější. Ne. Rohy opravdu mi nejdou. Rychle, než to rozhodčí pískne. Ještě out. Rozhodčí nás to nechá dohrát. Takže poslední možnost. Asi nacentrovat do vápna. Přichází centr. Ale zase to všechny přiletělo. Na to musím zapracovat. A to už bude konec. Je tu konec. Přátelé, z toho remíza 1-1. Velký tlak Borussie nevyústil v další branky. Hoffenheim se probránil k remíze. Z jediné šance v zápase dal gól a Mourinho tak odchází bohužel pouze s bodem ze Severmiery. Ty to viděli sami, 9-1 na střely, 4-1 na střely na branku, držení míče 70-30, přihrávky 110-39 a je to 1-1. Hodnocení zápasu, nejlepším hráčem zápasu Maximilian Bayer, ostatní těžký průměr, to samý Hoffenheim. Jednoduchá věc, hned výsledky zápasu, nemusím nikam chodit, ukáže mi to všechny, už se na ně padat v klidu. Prokliknout si je, podívat se, kdo jak hrál, jak si vyvíjí ty zápasy. Úplná blbost, jak je to důležitý. Bayern Mnichov vyhrál 1-0 nad Heidenheimem. A rovno mi to skočí do tabulky. Vidíte se, myslím, na tím nadděleným 8. místě, ale je to pouze první zápas. Takže dámy a pánové, to bude pro dnešní video všechno. Já jsem jakože opravdu měl best time of my life, úplně jsem si vzpomněl na to, jak jsem prostě hrával fotbalový simulátory dřív prostě pro zábavu a pro čistý joy. A to přesně zažívám teďkon tady, jsem to strašně moc rád. Takže pokud si i vám dnešní video líbilo, neopomeňte dát like, taky pokud to neděláte, odebírejte můj kanál, podmyslíte tím podpoříte. Sledujte můj Instagram, připojte se na Discord, můžete debatovat, kupujte permanentky. No sledujte hlavně majitele, který běží samozřejmě souběžně s tímto, to byla taková doplňková kariéra majitele, hlavní nápadní mého kanálu aktuálně. No,
Hlavně se mějte fantasticky a já se nás budu moc těšit u dalšího dílu Spící obra za Borussia Dortmund ve Football Life 25. Krásný den u dalšího videa. Ahoj.